Tak zkusíme jinou klasu. You did well, I'm not sure, jako. Sniper je plnej, zkusíme skvota. Bylo to dobrý. Freedom! Fab dom! Co je nejlepší melee zbraň pro skauta? Já už dneska nevím, kecal bych. Já jsem používal 7 na because of style, ale to už myslím dávno nebude pravda, že jako by byla nejlepší. On byl strašně OP, co? Jednu dobu. Já použiju ten, co ti dá ty triple jumpy. Ale to ti něco ubírá, myslím. Při třetím jumpu ti to ubere 15 heltů, myslím, no. Nebo 10 heltů. Což mě za to stojí většinu času. Okay. Ale má to mizerný damage, jo, zase. Takže jako melee zbraň to použít nemůžeš. Teď jsem dal Gorčomlem, i když jsem chtěl Barn Blitz. Turbínu by mohli dát. Nedaj, daj Gor. Kurva. Ty seš co, furt Pyro? Jo. Já jsem votoval pro ten Barn Blitz, ale neznám to. Ale já přímo to je u nás. Já taky ne, proto právě jsem pro to votoval. Okamžitě nám povnuli Soldiera, to asi není moc dobrý, jo, teda. Jo, dead, okamžitě, no, to byl ten Ibr nachystané, to je chyba moja, no, že já jsem taky... Čekám u spavnu, klasika, že tam po každé vlítne, prostě bylo dead s Ibrem. Kickartu jde Soldier, dobrý, dostal jsem tři. Soldier a 1000 borců, to byl kurem, yep. Soldier. Engine, scout, Soldier a medic. Na kartu. Nebo blízko. A je tam spy za scouta, bacha. Asi jsem ho dostal. Medic, pojď. No, další, scout, další na řadě. Dostal jsem heavyho, ale dostali mě. Heavyho. Pushing go, ale někdo to tam podpálil. Postavil jsem kart. Jo, dobrý. Ale ne moc dlouho, I do believe. Už zase pushuji. Nebo aspoň někdo, kdo, jo, už pushuji. Dva. Už tam běžím. A ten CKček pro scouta je dobrý. But you have to hit your target, a já taky se nevím moc trefit. Ale zase mu to dá bleed na kurevsky dlouho. To je fakt. Ale otázka je, jestli to stojí za tu pistoli, no. A když trefíš, tak to přijde za to mě stojí. To je fakt. Kurva, To nevyšlo? Běžím na kart, protože zabírají 4 borci. Ježiš, dva heavyové, no tak to jsou down. Ale někoho jsem upálil, nevím koho, ale někoho jsem upálil somehow. Hlavně, že z někoho upálil, to je jedno, kdo to byl. Mají body, mají bot. A kapují dál. Je tam spy za mě, teďka jsem na někoho, jo, dostal jsem ho. Teďka jsem totiž na něj namířil a viděl jsem moje jméno. To taky, to je lepší, když se kalknul za mě, to je nejlepší. To je nejlepší nápad you can ever have, jako. Popravdě si nepamatuju, když jsem naposledy měl tolik srandy, když jsme něco hráli. To už bude dlouho. Tak myslím taky naposledy, co jsme hráli TF-ko, tak jsme hráli ten debilní robot mod, jo? Yep. Kurva, málem jsem dostal skurvený Amerika. Pushing go, nevím jestli to nějak zachránit. Nezastavil jsem ho. Medika jsem zabil, ale Soldier furt pushuje. A jo, vyhýluje ten... kart. Tak už se stmělo, škoda, že budu muset na metro za chvíli. Já to chodím v noci, protože ve dne to vůbec nemá atmosféru. To je jako... Tak můžeme dát ještě tak jedno, dvě kola. Můžeme to já nejsem s tou bez navodit správnou atmosféru. Dead. Kar jsem na chvíli stopnul, no ale ne na moc dlouho, jako. Oni tam mi totiž živil, toho jako scout teda nesu na mnou. Heavyho medika bych to upřesnil. Yep. Dobrý, to by byl demo. Už jsou poměrně daleko. Yep. Dead, jedna rana z brokovnice dostal, měl jsem dva healthy. Sráč jeden. Opovinil tě.
těžce. Tak potom na kole můžeme dát ještě jedno a pak to ukončit, jestli chceš teda. Uvidíme ještě, no. Jak rychle se setmí. Já bych se chtěl jít najest, tam mám hlad, tak... Jak oni ty kola nejsou taky zrovna dvakrát dlouhý? Deathstreet. Na... to zaberou. Nahoře na bodu mají heavyho, spaja a dolem to pušu o 3 boty, to zaberou jak... in no time. Jak jsem říkal, že se trefil s tím lock and loadem, tak hleda tak velký kravý hovno. Já jsem si to myslel. Já jsem viděl, že jak to řeknu, tak se s ním netrefím. No, už to skoro nahoře. Jsou tam u toho 3. Já si tuhle mapu nepamatuju, takže to je... Super. No, malinko klesají hoř. Já nevím, jak se tam kurva ven dostat. Dead. Pozastavil jsem je, ale zase pušuji dál. 3 jsem zabil, ale že jo. Další 4 přišli a pušuji veselé dál. Naši se fapují na spavnu, protože... Oni to tady defendují nahoře, oni na ně čekají. There's no need to defend objective. Ne, oni na ně čekají nahoře. Medic, demo. Jo, myslím, že jsme je dostali. Teďka jsme je tak trošku... Jo, už u toho nikdo není. Běží sem sniper, ale tak jako sniper, ne. Ne, tak to nefunguje, hochu. Ten by to sám asi nedal, no. Ne, ten by to jako fakt sám nedal, jako. Dej to pajda, skvělý. Třeba se vyhýlovat něčí. No, kurva, právě jsem ti sežral půlky. Jo, ty jste stejně nebyl, já jsem myslel, že jsem skočil se mnou dolů. Ne, já běhám po tom vrchu a kolem kartu. Máš tam ještě, zabiješ ho? Sundal jsem soldiera a snipera. To jsem právě myslel, ano, ty dva good. You've done very well. Jsou u kartu a začínám se dusit. Ale nejprve tam teda je u toho kartu. Běžím hore. Já si uburninguju, protože mi tady Pyro vyžral medkity. Ne, dobrý, jo, to zbyl ty dokonce. To jsem byl, já jsem ty medkity potřeboval, sorry. Něco mě právě, jo. Je tam Pyro, nesmí mě podpálit, nebo já to nedám. Já jsem ho asi zabil nebo spadnul, nevím. No ano, Gerard je demo, no tak you are no, demo. No hele, nemyslím si, že to udefendujeme 4 minuty. Ne, to taky ne. Ale we can try. To no. Rozhodně můžeme, no ale nemyslím si, že uspějeme. Jo, dobrý, někdo jsem dal tu minisračku. Je to zábavný, no, že jsme toho nehráli, to je... Však pak můžeme třeba i s Rablem, až si toho fixuje. Da? That's to agree. A třeba s Wolfem, kdyby to byl dobrý kamarád. No, Wolf už není kamarád. Wolf je traitor. Ano, od nynečka je traitor a... Mají tam spaje strajku. Já vím. Dostal mě soldier a pušují nahoru. Jo, ale to rozhodně pushingujou. Naši tam ale jsou, takže něco snad dělá. Oni mají totiž teleport. Já vím, já jsem už se jednou zničil, ale že už jako si ho obnovili znovu tak rychle, jo? A jo, oni jsou dál. Pušují a pušují teda dobře, jako. No to dají, I'm down. No to dají. Jestli dáme ještě jedno kolo, tak já ti budu medikovat, jo? To nevím, jestli je dobrý nápad. Pyro s quickfixem, nebo s tím... Já mám backburner. Já skaču vždycky na záda a ze zad jako olololo. Ten taky nerfovali, co? Ten taky nerfovali a hodně nerfovali. No, dopušinkujou to. Jo, it's over. Tak ještě jedno kolo a končíme. Aha. Tak nemusím, úplně nevím, jak mě to metro bude nebo nebude bavit. Ale jak se znám, tak možná budu stakovat až do 4 do rána u metra, takže... Jakože jo, jednou to zapneš a I can stop this right now. Je to impossible, jo? No, like... Ono je to v noci atmosférický, jo. Oh, I'm in metro, I'm citizen of metro. Hraj v noci amnéžu. No, tak se posral z toho. To jsem jednou zkusil a... Ne, už ne. Jednou a naposled, jo? Jo, jednou a naposledy, přesně. To je tak jedné, až bych si rožil tady světlo vedle sebe.
Takovou tu halogenovou lampu. Ano, přesně, protože jsou odvážné, you know. Jaký tým? Nějaký. Tak dám random. Red. Jo, hodil tě to tam. Taky jsou random v led, red, good job, jako. Waiting for Dix to fap. Někdo mě healuje. Tak, kde seš? Da-dam, da-da-da-dam. Jenom ti říkám předem, že za medika sakuju absolutní koky, jo? A co myslíš, že já za pyra? Tak budeme dobrý kombo. Co? To bude úplně epický. Co dělá ten quick fix? Ten ti nedává nesmrtelnost, nemaj, ne? Ne, ten ti healuje korecky rychle. Ale taky se myslím nabíjí rychlejc. Jo, vidím, že ten je rychlej než normálně. A když s tím healuje scouta, tak běžíš rychle stejně jako ten scout. Fuj, a dusím se dneska, fakt jo. To máš to kouření, you know? Mhm, koku. Less dicks, more secrets. A mám Blue Sauger, tak to nevím jak vyjde. To nevím, no. Lepší je ta kuš, proti máš víc healování. Já používám kuš a... No, ale kuši se neudefenduješ na dálku v kombatu. Ne, tak ale jako já neboju za medika. Za medika většinou doufám, že mě udefenduje můj, a když ne, tak prostě sudec. Kdybys měl normální syringe gun, tak se udefenduješ sám. Ještě to bude rape, to bude... Řekněš, budeš chtít quick fix, jo? Aha. Vidíš to? Ty vole, jeden. Olololololo. No. No. Tak jako to nevyšlo, viděl jsi to, jo? To absolutně nevyšlo, no. To nevyšlo, no. No, tak a já jsem taky dead. On měl kritikál, totiž hajzl jeden. Oni měli crit? No, on měl ten, co dává ty crity. Tak on... Ten je ale dobrý na začátku, to takhle na prohražení. To prostě boostneš a boom, jako you are dead. Čekej. Že než tam doběhneme, tak bude konec kola. Jsme se možná měli vzít ten teleport. Předpokládám, že jo. Teďka běží rychleji než já, you know. Medic běží rychleji než Pyro. Tak to. Rychlejší než medic je jenom scout, medic je druhý nejrychlejší, to se ještě pamatuju. Heavy je nejrychlejší z celý hry. Samozřejmě, spaj. Brn, motherfucker, buď. Toliko k tvýmu olololololo. O, přesně. Kurva. To nefunguje, no. Já zkusím snipera. Tak, no, to nemyslím, že funguje něco líp, ale dobře, jako. You can try, you know. A už zabírají fail. Už jo. Aha, tak vidíš dole na... Nevidím, já jsem teďka v loadoutu. Joho. Jsou tam 2, 3, 4, good. Perfect. A bránili to naši. But not for too long, you sound so bitchy. Já myslím, že to sniper odtlumený SMGčko měl zvuk z CSka z nějakýho. Jo. Že jo? Jo. Z jakýho? Ale nevím, já ten nevím. To bych musel říct, až bych to poznal, ale vím, že jsem slyšel taky, že prostě recyklovali zvuky z TFK, jsem četl taky nějaký takový ten, že new skin, jako same sound, olalo. 0 killů, 3 smrti. Předtím jsem měl 48 killů, 3 smrti. Tak podporuje streka, který za toho zasakuje koky, tak. No, ano, jde. Striku mluví nám tam děti mikrofonama. Kdo? Jo, děti tady miluju. Tady ze kurokoky. Tu jedničku budou mít, no, to bude easy. Jup. Je jich tam 9? Já jsem úplně zapomněl, že se ta sniperka má i chargeovat. Měl bys, ne? Právě no, já jsem úplně zapomněl, že tam něco takovýho je. Co? Pro extra damage. Právě no. Damage. Damáš, přesně domáš. Přesně tak. Ano, dead, sniper. Hlava down. Jsem dal tě? Jo. Hlavička odletěla jenom. Tak si nech na památku. No moje, jo. Tak si nech tvoji hlavičku na památku. Si nenechám, když už jde, tak už si ji nenechám. Fuck it!
Ale že Leve udělá takovou fakt dobrou hru a na ten čas, kdy to vyšlo. No ale 57 hitů. No, jo takhle, jako než byly hity, tak Berto se zase říct, musí na něčem profitovat, jako nemůžu přece žít. Ten 57 hitů. No jo. A když to ti lidi chcou a kupují, no tak... Já chci další zbraně, já nechci zasraný hity. To mi je pičmere, teleport, co ty jsi. Kurva. Proč nemůžu prostě mutnout všechny najednou? Way too easy, you know? Co když hodím voice receive volume na nulu? No, to je jako přes mikrofon, ale zkus to, jako nevím. A přes co myslíš, že mluví? Přes mikrofonku? Ne, tak ale jakože, jestli to bude fungovat, nevím. Uvidíme, zkusil jsem to. Zatím nic neslyším, tak zatím relativní úspěch. Jo, mluví o tom, že nic neslyšíš, tak by to mělo projít na OK. Jo, nic neslyším, tak asi to funguje. Takže to funguje, co OK. No, ti teda prosidujou rychle. Jup, až moc. Korva. Zabírají druhý bot, no to teda jako bylo rychlý. Moc to nejde, hele. A mě nejlepší, že dáš sniperku tomu, který neumí sniperovat. A spy, za mě. Good job. Madre. Takže mám střílet do tebe, když tě uvidím. Jo, ano. Kurva. Já bych fakt neměl dostat tu sniperku do těch pracek. To je neskutečný. Nahoře na můstku byl soldier. Teďka mě tady hituje. Nebo spíš Milo Heavyho, ani ne tak nějak Milo Heavyho. Já jsem si doběhnul na spawn pro medkit. Já mám asi Pyrovision, protože všichni se chytají jako retardi a vidím bublinky. To bude ono. Ono vlastně, když zabiješ tím sniperem SMGčkem, tak potom dostaneš kryty na odstřelovačku, co? Na bodyshoty. To je zajímavý. Ty jsi medic, jo? Já jsem ho slyšnul, protože nemáme ani jednoho medika, že jo, tak. Jako když zapojí v defendu sakuju koky, tak proč ho hrát, že jo? Proč se obtěžovat? Lepší bude support funkce toho medika, když aspoň něco můžeš udělat, fakt. Jako. No, not for too long dead. Nevadí, ale... Ale pokusil ses. Ano. At least I tried. Já se respawnu za 2 vteřiny backstep. Kreténi. Čekají na spavnu, kudrý. Tady borci do naši ID ve spavnu, good job. Ježiš, hlavně, že máme 1000 tu v TF-ku, epic fail, jako. 57. No, celkově už bych byl 1000 ID. Jo, tak 5 milionů možná. Jsi? Kurva. Zase vylezu ze spawnu a dead, prostě. Mediko je heavyho, sleduj jaký umře teďka. Teď boom dead. 2 vteřiny, než se ti nabije Ibr. Tak pojď ty retarde, mám Ibr ready, kam se stahuješ? Ach jo, já ty re... TF-ko a komunita, víš? Jo, TF-ko, přesně, na to není co, ano, a běž po nich sekerou. Máš Ibr, ale po nich... Už možná vím, proč jsme to předtím přestali hrát. Ano. Já mám Ibr, pojď půjdu sekirkou, boom dead. No. Nice. Máš. Taky jde samozřejmě. Taky jde jsem dal, jo? Jo, jo. To tak jako když jde můj pojem sekirkou místo, že jo, Flame Traveru, kterým by dal... To je zbytečný. Přesně. Úplně fucking useless strike, víš? Přesně. Co já to vlastně po nich chci. Je tam sniper za mě, jo? Když já uvidíš mě... Střílet, jo, budu střílet po sniperovi. Ale střílet. Já jsem hnedka přes safe roomem, jo? Takže... Budu na něho žalovat.
Byl tam někde, ale určitě byl za mě. You are heavy. Ne, you are not heavy. Nope, já jsem sniper. Jo, je tady, mám ho tady, je dead. Good job. Co se obejdeme? Dobijeme si šípy. S rekou Project Global Offensive to je nejoblíbenější hra. A Metrolit mě up. Lidi, to je tak skvělý, co se ti na tom nelíbí. To je úplně nejlepší. 10 z 10. Ano. Game over bullshit. Jako ty killy dostávám, no, nevím jak. Můžeš prosím tě, Merik, jenom se na mě na vteřinku točit. Díky, dobrý, stačí. Nahoře je heavy. A zase killou, ty hovado! Fakt, já... A teďka mě zase kvůli němu fakt zabili, protože... Olelo, mám plné raket... Plaveno, teďka jsem vybral ze spavnu. Ale jsi první. Protože achievement, tak prostě switch bitch dead a je to dáno jako. Switch bitch cock dead. No. A co by bez toho 2x2 pixelů obrázku dělal? Já nevím. Ano. Heavy na spavnu, povnímám teďka tady spavnu, dead. Vyšel jsem ze spavnu a rip top. Jo, no, povnímám tam spawn. A jakože pořádně. A už nemám moc heltu. No, zabírají. Ten luk kolik dává, když ho úplně chargeneš? Na body shot? Málo, co? Kolem stovky. Na Borisovi by to mělo být na 130 to vypadá. Ne, no. Vypadá to 130. Takže instakill na ty nejslabší klasy. Na ty middle klasy, no. To není yes. Middle, to jsou úplně nejslabší. 125. Jo, 125 to dá, jak to tak vypadá. Měl bys ale i demomana zabít, jako na tu jednu ranu do hrudi, ne? Nebo ne? Ne. Do hlavy jo, ale... Inda tělo, ne? Inda tělo. Arlenkiviči jsou cool. On point, hide home, co mi řekl. Jde břicho. Obcházej to tam z té druhé strany. Vidím. Ta nevím, jak si troufnu jít za snipera teda. Co na pointu? A bacha, demo nám povní spawn. Dead. Over. Jip. A snažili jsme se strajku. Oh, snažili jsme se přesně.